Tak jo, to určitě. Kolik věcí do toho máš? Veteránů pod Křemešníkem. No jí neprovod nic. Ty nic, ona tam neví. Tyši nasraná, ona. Měla zastání takový. To v pohodě úplně, no. Měla by, no. No pro zajímavost, nejstarší je tady motorka Aero 30 z roku 1934, pan Janecký, a nejstarší auto, to bylo auto, nejstarší. Thank you.